Tak já nepodporuju ratifikaci Istanbulské umluvy z několika důvodů, ale protože mám být do minuty stručný, tak řeknu ten hlavní. Ten hlavní je, že pokud základním cílem byl boj proti násilí na ženách, já tedy to bych to rozšířil násilí na všech lidech, kteří jsou slabší, co se týká třeba i handicapovaných dětí, starších, seniorů a podobně, tak pojďme řešit tuhle věc, tenhle ten problém. Jestli to bude změna zákonu, zpřísnění trestů, víc peněz pro asilové domy, ospody a podobně, nějaká změna postupů policie, orgánů činných v trestním řízení, aby byly třeba citlivější vůči těm obětem. Pojďme se o tomhle s tom bavit. Ale tohle je přece úplně něco jiného, než to, co vidíme, co je v Istanbulské úmluvě, kde se pod tímhle s povrchem schovává něco, co bych nazval novou genderovou ideologií a to si myslím, že sem nepatří.